Místo, ke kterému pomalu směřujeme, se nachází v Jizerských horách a bylo již v 16. století, ale pravděpodobně i dříve, proslulé výskytem drahokamů. Oblast Malé Jizerské louky přitahovala svým přírodním bohatstvím pozornost nejen osadníků z blízkého okolí, ale i cizinců z dalekých zemí, například Italů. V archivních pramenech se dočteme, že již před rokem 1539 nařídili páni z Bíbrštejna rýžovat lokalitu a kolem roku 1550 se na Malé Jizerské louce začali soustřeďovat horníci. Dále se dočítáme, že již kolem roku 1588 stál na Malé Jizerské louce důl na drahé kameny a o území se na přelomu 16. a 17. století vedl více než 60letý krvavý spor mezi Smiřickými a Rederny. Louka leží ve výšce 860 až 900 metrů nad mořem a má charakter plochého údolí, kterým se klikatí řeka Jizerka. Pravostranným přítokem řeky Jizerky je Potůček, jehož jméno nám prozradí, jaké bohatství louka ukrývá a proč přitahovala takovou pozornost. Potůček se nazývá safírový. Avšak na otázku, jak se do potoka a jeho přilehlého okolí safíry a jiné drahé kameny dostaly, není jednoduché odpovědět. Nicméně pokusíme se o to. Celá oblast krkonošsko-jizerského masivu je tvořena porfirickým libereckým granitem, který protínají aplity, pegmatity a lamprofiry. Granitem prostupuje morfologicky výrazné těleso sopouchovitého tvaru, vrch Bukovec. Horninové složení Bukovce odpovídá nefelínovému bazanitu a jedná se o náš nejsevernější a zároveň nejvyšší čedičový vrchol ve střední Evropě. Na Malé Jizerské louce můžeme nalézt v kvartérních nánosech, kromě drahokamových modrých a zelených safírů i rubíny, zirkony, spinely, granáty nebo pro oblast velmi hojný ilmenit, známý pod názvem izerín. Dá se tu však nalézt plejáda dalších více či méně známých minerálů. Původ všech minerálů nalezených na Malé Jizerské louce je polygenní. To znamená, že zdrojů, z kterých minerály pochází, je více. Z libereckého granitu pocházejí apatit, anatas, epidot, granát, magnetit, rutil, xenotym, monazit, axinit a některé turmalíny a zirkony. Z pegmatitů naopak vyvětraly berily, epidoty, amfiboly, kolumbity a molybdenity. Z křemenných žil se na Malé Jizerské louce usadily minerály jako bismut, bismutin, kasiterid, wolframit, šélit, běžné sulfidy, ale třeba i zlato. Stále není zcela vyřešena otázka původu drahokamového safíru a rubínu, iserínů, barevných spinelů a zirkonů hyacintů. Celá tato skupina nerostů má blízko k rozsypům Českého středohoří, Zoifzergrindelu u Hinterhermsdorfu v Sasku, respektive k některým australským a asijským nalezištím safírů. Většina geologů spatřuje proto původ těchto minerálů v bazaltoidních vulkanitech a jimi vynesených xenolitech. Na základě UPB izotopického stáří zirkonů bylo zjištěno, že na Malé Jizerské louce se nachází dvě skupiny těchto minerálů. Jedna skupina zirkonů vykazuje stáří 25 až 46 milionů let a druhá skupina, převážně hyacinty, vykazuje stáří přibližně 5,64 milionů let. Existuje tedy názor, že mladší zirkony, hyacinty, pochází ze stejného zdroje jako safíry a jejich výskyt je spjat s velmi mladou vulkanickou událostí, která se odehrála přibližně před 5 miliony lety. Předpokládá se, že někde poblíž Malé Jizerské louky je pod kvartérním pokryvem vulkanická hornina, z které pochází safíry a další drahé kameny. Důkazem přítomnosti čedičových hornin v okolí je již zmiňovaný vrch Bukovec, který ale prokazatelně není zdrojem safírů v oblasti. V 60. letech byl v západní části Malé Jizerské louky objeven magnetometrickým měřením průnik neovulkanické brekcie. Dále jsou z koryta Jizerky popsané horniny blízké olivinickému diabasu nebo úlomky minety, ale ani tyto horniny nejsou pravděpodobně zdrojem drahokamů v oblasti. Až v roce 2018 se podařilo objevit pod povrchem Pytlácké jámy,
která leží nedaleko Malé Jizerské louky, kráter Posobce. Tento kráter, který je patrný pouze z gravimetrické mapy, vznikl explozivní interakcí žhavého vulkanického magmatu s podzemní vodou. To vedlo k výbuchu, kdy do atmosféry bylo vrženo ohromné množství úlomků okolního granitu i vulkanického materiálu. Ten pravděpodobně obsahoval také úlomky matečných hornin dosud neznámého složení bohaté na safíry a jiné drahokamy a polodrahokamy, které se usadily v náplavech na Malé Jizerské louce. Od roku 1960 je Malá Jizerská louka národní přírodní rezervace a sběr safírů je na lokalitě přísně zakázán. Jednou z možností, kde si lze prohlédnout tyto drahokamy, je například Muzeum Jizerských hor, které nalezneme přímo v osadě Jizerka. Další možností je Národní muzeum v Praze, kde jsou uložené dokonce i broušené safíry z této historické lokality. Největší safíry z Malé Jizerské louky dosahovaly maximální velikosti kolem 1,5 cm. Broušeny byly již safírky od velikosti 4 mm. Tento broušený safír má rozměry 8,7 x 6,9 mm. Vybrousit fasety na takto malých a zároveň tvrdých, drahých kamenech vyžaduje velkou zkušenost a trpělivost. Takto fasetovaný safír nám umožní pomocí intenzivního světla a gemologického mikroskopu nahlédnout do vnitřku kamene. Pojďme se podívat. Při bližším pozorování safíru z Jizerské louky pod mikroskopem vidíme, že je v něm uzavřeno mnoho jiných minerálů, takzvaných pevných inkluzí. Dále si můžeme všimnout takzvaných fingerprintů, které jsou nejčastěji tvořeny drobnými kapičkami plynokapalných inkluzí. Při pohledu do vnitřního světa safíru by možná bylo dobré vysvětlit, proč jsou safíry modrozelené. Na tuto otázku najdeme odpověď, pokud se na safír podíváme ještě blíže. Chemické složení safíru odpovídá teoretickému vzorci Al2O3, neboli oxid hlinitý. Symetrie je trigonální a základem struktury je nejtěsnější hexagonální uspořádání kyslíkových atomů s ionty hliníku s oktaedrickou koordinací. Avšak pouhé složení korundu z kyslíku a hliníku by kameni způsobilo čirou, respektive světlou barvu. Modrozelená barva u safíru je zpravidla způsobena dodatečnou přítomností atomů železa a titanu ve struktuře. Na závěr videa můžete sami posoudit, jakými krásnými odstíny modrozelené barvy oplývají broušené safíry z Malé Jizerské louky, které jsou uložené v Národním muzeu.